Já jsem se cítila pobavená. Jako potěšilo mě to a pobavilo mě to. Já si myslím, že se bude ptát na stres, na stresovou reakci, na to, jak nebýt ve stresu třeba, na něco takového si myslím, že by se mohl ptát. Mě by třeba z pohledu toho stresového výzkumu vlastně zajímalo, co dělá Jan Kraus proti stresu, jakým způsobem on se udržuje v dostatečné vzdálenosti od vyhoření a jak vlastně on se adaptuje, jak se mu daří tak dlouho se adaptovat. Teď se cítím trošku nervózně, ale pořád jsem ještě pobavená, tak uvidím, jak mi to dlouho vydrží.